Já si třeba předně všichni držíme bajky v ruce a já myslím, že to jo, úžasná. No a samozřejmě, že Kerýnka se hlásí, Martin, proč je za námi, tak to si myslím, tu lehku si dal hodně vysvětlou, protože jak to bylo? Poslouchala na slovo. Všímal si z toho, že se pořád dívá po té ruce, kde si měl ten padlasek připravený a to jí samozřejmě zajímalo ze všeho nejvíc, jo? Dobrý, tak, teď si vybereme pro další soutěžící, vybereme pejska, vybrala si semíka. Semíko, který je velmi, velmi poslušný, ale Lenka tedy zasvětí tuto mladou dámu do toho, jak tohoto psa motivovat k tomu, aby všechno udělala tak, jak se slyšela. Tak, my jsme tu. No, ale to bylo rád. Na poslední soutěž, poslední mladá dáva, jakého si vybrat, ty si můžeš sama vybrat. To je hezký, jak ty pejsy, to možná nevidíte, ale ty pejsy se sami nabízejí. To prostě je banát, naopak jako, je, tak to jsi si vybrala těžkou záležitost, protože to je jenom štěňátko, to je teprve výcviku, to teprve je velký. A to čeká. To je divok, tady. Takže paní, to je docela lehký úkol, protože zvládnu toho písce. Pojďme, ano, tunel absolvovali skvěle. No, výborně. Je krásný. No tak to je paráda, štěný na rychlost. Ano, výborně. Tak. Marino, pojďte s rádem, to bylo skvělý. To je to na vás, aby se rozhodla 3, 2, 1. To není, nemáte kolegy. Já se poradím, ale já bych se...